Máme tady Battle Pass a je to o 40% levnější, když si koupíme ten vylepšený Battle Pass, takže asi si ho koupím, protože mám na něj V-Bucksy. A tady je logo Marvelu normálně. To je poprvé, co tam dali jako takhle spolupráce. Jo, sapory, jo, mám tam, tak počkej, to je pravda. Co? Tak počkejte lidi, já jsem se sem přihlásil a hned jsem dostal styly. Kámo, ten je dobrý. Aura? A ten týpek k auře, kámo, tak ten je dobrý. Ten se mi hodně líbí. A 200 V-Bucksů. Tyve, spustil jsem hru a hned tady na nás vyběhlo nový menu. Nový lobíčko. Nevypadá úplně špatně, ale je to nezvyk. A na to si zvyknem. Co tohle je? Kámo, to je hodně hustý. Pásky. Cože? Ty vole, to je hustý, počkat. Back. Prvně než koupíme Battle Pass, tak si chce něco zkontrolovat. Máme to tam. Jsme v item shopu. Item shopu máme Battle Pass. Hele, bereme hned ten vylepšený. Ani nevím, co se v něm nachází. Takže, máme tady tuhle frajerku, která má hodně stylu, ne? To je ona. Actually, ty vlasy jsou pěkný. Boy. Tady máme banána, klasika, Agent Pelly, emote. Jo, zavoláme. Jo, potom tady ty věci, to nás nezajímá, na to já úplně nejsem. I když tohle tenhle backpack je hustý. Dobrý. To je hustý, že to je taková bondovka tahle sezóna. Hele, berem to asi všechno, já chci tenhle skin. On vypadá jako drsně, ten se mi fakt líbil. Aha, já na to nemám. Do háje. Já prostě večer si koupím V-Bucksy a koupím to večer. A já myslím, že si tady někde vyberem tu stranu. Ještě to proklikáme. Jo, aha, okej, okay. To vypadá drsně, tady jí bude moc dávat tetování, jiný trička a podobně, tak jestli udělají víc skinů na tady tu bázi, jakože 100% udělají víc skinů, tak to bude drsný. Televize vlevo, jo? Vždyť to letělo rovně, jak se to mohlo takhle zaseknout. Počkat, co je tady to? To nechápu. Aha, tak tady si to vybíráme. OK, ale ještě to máme zamčený. Tady si to budeme asi vybírat, jestli se přidáme k těm Shadow, a nebo ke Ghostu. Za mě asi jasný Ghosti. Lidi, jestli budeme moc tady hrát na počítači mezi tím, co nám to bude vyhledávat hru, tak to je perfektně propracovaný. Jdem na to. OK, takže máme tady 1, 2, 3, 4, 5. 5 nových lokací, které nemáme odemčený. Tady je ten nový barák. Co je tamhle? Tam je ropná stanice. A co je tamhle? To je luxusní ostrov. Luxusní ostrov, loď, co je tady? Skočíme tam. Oh, to vypadá jako nějaký bunkr. Ne, já tam nedoletím. To nevadí, hele, to nevadí. Tak já si skočím sem a potom tam půjdem. Doufám, že nám tam vyjde zóna. Oh, C4, let's go! OK, to je dobrý, to si můžem vzít. Hele, tady je ta krabice. A my běháme v ní pomalu. Oh, au. Kolik jsem mu dal? Za šede nebo kolik? Ho. A je novinka to, že když zahodím ty C4, tak je mám furt v inventáři. Nebo já je neodpálil? Aha, já je neodpálil, proto jsem to měl. Wow. Nezabije mě to? Ne. Můžu letět dolů? Wow. Aha, to má jenom tady jedno. Tak to nic moc, jestli to má jenom jedno podlaží vždycky. Jo, dobrý, nemá. Kámo, tak to vypadá drsně. Oh, minigun! To jsou asi jako legendární bedny tady. Wow, tohle podzemí je kruto přísný. Počkej, modrý granáty? Počkej, cože? To jsou boti moji?
do hry přidali boty? No way. Dej mi ty granáty. Konečně do toho Fortniteu začali přidávat zase nový kreativní věci. Kámo, to je, co to je za zbraň? To je drum gun, ne? Ups. Normálně jdem na ostrov, prostě all in. Já tak nevím, jestli jsem měl jít all in tady doprostřed do baráku. Já jsem se to chtěl v klidu projít. Ježišmarja, tady jsou taky ty darmovědi, který nás střílej, no to snad ne. Tohle bot. Počkej, to je ghost? Proč zabijeme ghosty? Já jsem řekl, že chci být s ghostama. Jdem na ropnou stanici teď. Doufám, že tam neumřem. Já nechci zabíjet ghosty, když jsem řekl, že budu s nima. Nice! My máme SMGčko tlumený! No way! Ve hře tlumený SMGčko! A jako hoši, já se s váma domluvím, ne? Je přece s váma domluva. Ne? No way, co to je, když končíte? To ani nevím. No way, no way. Tak tohle je extrém. Myslíte, že mě to zabije? Prosím, já chci být s ghostama, ne! Jo, počkat. Jo, takže takhle jsem ghost. A teď už je to se mnou. A teď si půjdu do toho trezoru. Kde může se nacházet karta od jachty? Hi. Počkej. Takže to není na 100%, že mi to otevře. Tady je zase sniperka. Come on. Hej lidi, to je tak dobrý. Hej bráško, jde zóna. Come on, já bych si to nejradši ještě prošel tady. Támhle to nebudou ghosti. Ty zabijem, protože ty nám zabili naší nafukovací panu. No jasný. A on má AKčko, týpeček. Týpeček má AKčko. Yes, byl to Shadow. Tak kamarádi, vy si mě nepřejte. Jo, to jde i zničit, ta bedna, paráda. Aha. Takže nějaký fighty tady, jo? Jo, podkopte jí, oni nedávají damage. Fakt nedávají damage. Tak to je mega škoda. Dokážou zmást a to se počítá. Co? Co to bylo? Tady je grappling? No way, tady je grappling! Haha, tak to je paráda, legendární grappling. S nekonečnou nábojema. No way. Lidi, sakra. Já měl matro! V té hře je teď tolik nových věcí, proč to nepřidávali postupně, proč to tak najednou boom a dali tam toho tolik? Tohle vypadá drsně, jo, tady je to podzemí, wow. Kámo, tady ty větrací šachty jsou tak dobrý. Ne, ta tureta. Kámo, co to jako je? To je jako nějaký boss? A jsme fajn. Nahoře i tady jsou. A nebo ne? Vážně tady je pozlacená taktikálka? Wow. OK, máme nějakou kartu k něčemu. Máme kartu k něčemu na tomhle ostrově. Takže musíme najít, čemu ta karta slouží. Tak to bylo easy. Počkej, já chci vidět, co tam je. Vážně ten týpek. Cože? Kámo, tam bylo tolik zlatých beden a ona vlezla do kadiboudy a vylezla úplně někde jinde? Tak tam jdem znova. Dělej! To je hustý, jak se to pomalu otvírá.
No, vidíte, oni ničej, ale nezničej to, jako jenom bejtěj. A můžou být jenom 3 max, to je škoda. To je hustý. To je hustý a... Zpátky to nejde, to je škoda. To by jako všichni skákali sem, no, ale není to asi škoda. Tahle sezóna, to je jízda. Je to nerflý, bouchá to postupně a nedalo jí to žádnej damage. Mně osobně se nejvíc zalíbil ta loď, jachta. Jachta anebo ostrov. A jo, můžeš házet miníčka. No to si děláš srandu. Si vemte, že prostě můj já budu tady schovaný, můj teammate bude tamhle a já na... Hele, tohle ale je zas na druhou stranu dobrý, že odstranili trapy, protože já teď vím, že můžu bezhlavně skákat do boxu a nikdo mi nic neudělá takhle. Paráda. Počkej, není tady to jako ta telefonní budka? Ne, já nechtěl pryč. To si ze mě děláš srandu! Aha! LOL! Tak proto jsme ještě žádný nenašli, Tommy Gun, protože on ho má jenom tady boss! Kámo, ten je dobrý. Každá ta lokace má svýho bose a ten boss má nějakou ultimátní gunu. Tak tady tu hru prostě vyhrajem. To je nesmysl, ten Tommy Gun. Kámo, tady je Luke. Tak tady tu hru prostě vyhrajem. He coming. Oh my god, you so good. You're a pro player. Haha, thanks. You so good. Please. Oh my god. Black Knight. Oh my god, what? Oh my bad. Never mind. No. Let's go one more. Vole, co to tam má? Oh my god, no. What a shot you give. Bye, have a nice day. Stand by. Myslím si, že jsme prošli nějak tak úplně celou mapu. Zjistili jsme, kde se co nachází. Zjistili jsme, že tam je Luke jako legendární zbraň v jedné lokaci. Je tam Tommy Gun, který je asi ze všech nejlepší. Potom tam je, jo, AKčko, to se nacházelo na té lodi. Prošli jsme si všechny nové lokace. Je tam minigun, je tam nekonečný grappler, je tam, já nevím co, granát, který vám dá boty. Do té hry přidali fakt spoustu nových věcí. Přidali tam sniperku s tlumičem, pistolku s tlumičem, MP5ku s tlumičem a takovýhle super věci. Házení healů, přesně. Tohle bylo hodně dobrý, jako. Tenhle sezóna se mi hodně líbí. Myslím si, že mohli ty věci přidávat postupně, protože 3 měsíce bylo ticho a najednou teď tam přidali takových 20 věcí. A já si myslím, že určitě ještě jsme možná za ty 3 hodiny, co jsem to teď hrál, jsme na spoustu věcí nepřišli. Já jsem s dnešní sezónou 2 moc spokojený. Je hustý, že vlastně ten poslední skin, když šáhne na nějakou věc, tak ji promění ve zlatou a je potom zlatá, jako ten vrep je zlatý, to je mega. No nic, já už se teď s váma loučím, popřeju vám krásný zbytek dne, díky všem lidem, kteří si zakoupili Battle Pass pod mým kódem. Děkuju, že tam nakupujete i skiny, díky, že kupujete tady to tričko, už je tam pár kusů. Takže díky moc, mám z toho obrovskou radost, moc si toho vážím. Schválně tohle půjde na YouTube, schválně mi do komentáře napište, co se na této sezóně nejvíc líbilo vám. A loučím se s váma, mějte se krásně, čau.